Jste se radši ber, učte angličtinu radši. Smile gumy, to žerou jenom gumy. Tak hoši. Vidíte to? Červená. To je nejlepší barva. Krve. Krytina. Pojď krytina. Že na právnickou fakultu jsem chodil. Právník. Právnické kurvy. No.
Co? Dobré. Jo, vypni tu kameru. Listonoš. No to jsou listy. Říkám, vypni to. Ty vole, G, ty máš ty rally fakt zakletej. Což poho? Dobrá. Boli tě, kaj ses udeřil? Jude! Jude, ude! Jude! Trochu česnekové soli. Yeah. No. Vagina. Pokaže se zastavit na tady tom krajíčku, kurva! Líbo! Realita je tvoje. Day in the life. Oh shit.
Co je? Proč se natočíš, ty piču jedna, vole? Děvka vymrdaná, vole. Píče skurvené. Matě, viděl jsi ty dva kreše? Až na beton, kamo, dvakrát za sebou, hej. No. A včera úplně až na beton jsem letěl. Hej, chápeš to? Ten cvíš double flip? To pičo, buď se rozmrdáš, vole, nebo to odjedeš, ne? The main hand to I give him cigarette, no se. Check this. Až 6 minut. Ale nemám zapalovač. Rozpalím tě, hej. Dík. Dneska jsem myslel, že natočím tak 20 triků, ne? Natočil jsem velkou píču, úplně skřiplo páteř, kamo, víš co, no mé, jsem dělal svýž double flip, víš, jak normálně to jinak dávám přes roh, ale dneska jsem, píče, to proletěl a najednou plesk, víš co, plesk, píče, tak jsem si dal brko, ne? Public school era.